teď se vracíme zpátky do svého kompaundu. A jsme doma. Tak, tohle je naše kancelář. Tady je management office. Logistic office. Program office. And finance office. A to je nová meeting room. A já viděl. Nejchladnější prostor na celém compoundu. Věřte, nevěřte, tady máme tenisový kurt. Momentálně nemám žádného partnera na hraní. Čekám, až se vrátí z dovolené Jonas Švéd, který pracuje pro Feldmingerhilfe. Tady je garáž. No a pomalu se blížíme k mé rezidenci. Já okupuju tenhle stán. Sluníčko pořád svítí neuvěřitelnou silou, nějakých 40 stupňů ve stínu. Což znamená 50 stupňů uvnitř mého stanu. Pracovní stůl, postel, skřínka. Nejdůležitější věci asi tady tenhle větrák a lednička. Nachlazené nápoje, alkoholické i nealkoholické. A kde do ní budeš vlastně energii? Jak to tady máte? My máme na tomhle compoundu máme velké solární panely, které jsou vlastně schopné dodávat energii všem přístrojům tady. Máme tady kromě těchto větráků, ledniček, prasniček samozřejmě různou elektroniku v kanceláři, tiskárny, počítače. A máme tady elektřinu na rozdíl od jiných částí Jižního Sudanu 24 hodin denně, což je obrovská výhoda. Zároveň máme i vodu 24 hodin denně, ale teď bych do koupelny jít nemohl, poněvadž voda má asi zhruba 40 stupňů.